já jsem Xurogaviazu a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude už s tier 8 francouzským těžkým velmi rychlým zásobníkovým tankem a to se strojem AMX 5100. Chci se vám rovnou omluvit, že nebude recenze na sedmý týr a to z jednoduchého důvodu. Za dobu, co jsem ho expil, jsem nezahrál jedinou žádnou dobrou bitvu a ten tank je celkově tak špatný nebo tak... Tak nezajímavý, že vůbec ta recenze nemá smysl, protože já sám vůbec nevím, co s ním mám dělat vůbec nevím, jestli ten tank, nebo jak jsem se s ním měl poradit. Tím pádem nejsem ta prvá osoba, která by ho měla recenzovat, takže recenze na francouzské heviny teda budou týru 5, 6 a pak až 8, 9, 10. Každopádně teď tady máme tuto výbornou bitvu na mapě Canyon v příznivém matchmakingu. 3 osmičky, 4 sedmičky na každé straně. Rozhodl jsem se, tady s mým četařem, ve stokové je strojce, bohužel, najít sem na, na kam můžu jezdit krásně střední tanky. Já jsem si za těžký tank, ale má dobrou pohyblivost, kolikrát lepší než třeba některý metka. A snažím se tady najít vhodnou oběť pro vysypání mého zásobníku. Tento stroj disponuje zásobníkovým dělem, přičemž jedna Rána má průměrnou alfu 280, rány jsou v zásobníku 4, takže máte 1060 poškození za zásobník. Je to hodně, je to dvakrát tolik, než máte 69 což je 8 counterpart zásobníkovej tohoto stroje. A to z tohoto stroje dělá opravdu zabijáka na svůj týr. Tady jsem hnedka na středu dostal pár zbytečných rán, taky jsem tuším pár rán rozdal a můj četář už bídně zhynul na defendera, který se rozhodl, že prostě nebude déle žít v této bitvě. Snažím se vyjíždět si sem nahoru, abych si spotl tu pravou stranu, nicméně se spotl akorát já. Takže já opět zajedu, protože je to zbytečný, nechci zbytečně schytat chyt, ránu. Přebyl jsem si zásobník a nyní e, zabiju toho Defendra. Tento stroj e, přebí, přebíjí, jak jsem to říkal, zásobníkový děl na 4 rány, mezi nábojem má 30-33 sekundy a celý zásobník přebíjí, tuším, 25 sekund. Proto toto už je takový ten fakt pravý zásobník, kdy vysázíte hodně poškození a dlouho přebíjíte. Zabal jsem si teda Defendra, zkoušel jsem ještě jednu ránu do is trojky, kterou jsem bohužel neprobil. A nyní to vypadá špatně. Ten tým celkově, no řekněme, že to zahrál dost špatně. Jejich, náš tým je tak nějak všude a nikde, jejich tým je rozvržený v té střední části mapy což je pro nás velmi nevýhodný. Tady jsem si hledal dlouho ráno na tu IS-3, což se mi taky povedlo, taky se mi podařilo zabít. Ukázal jsem si svůj druhý kill a přebíjím zásobník, protože chci mít co nejvíce ran. No, pardon, tak jsem si nepřebil, ne, nepřebil jsem si, tady jsem si nechal jsem si dvě rány a zabil jsem jima toho Emila. To se omlouvám, nevím, proč jsem si myslel, že jsem začal přebíjet, to je jedno. Takže můj třetí kill a Nyní to vypadá tak, že ta IS-6 tamhle bude hrašnuta uh, těmi lighty, tím špicem a tím LTTBčkem. Uh, právě jsem se přebyl zásobník a budu se snažit trefit nějakého toho lighta. Můžu, Tady bude trošku siště, ovšem se mi podaří trefit to špice, zabít ho můj čtvrtý kill. A uh, na Auto Aim jsem si tady teda uh, dal ránu do LTTBčka, který se mi zapálil. Tady jsem zkoušel ještě jednu ráno, to se nepovedla, ale předsadil jsem si trošku před ní a tady se mi už ta, ta Redly Votersova medaile podařila získat. Tady jsem si všiml, že bych teoreticky mohl mít rasejny a i tak jsem psal týmu, jestli by mi nechal killy a okamžitě jsem se rozehnal za tím ATčkem, který, nebo co to bylo, za, jo nejspíš, jo. za tím ATčkem, abych si, abych si sežral teda kill, protože ta IS-3 by už byla moje nebo to není. Zatím AT, abych zabil to sučko, takhle to řeknu. Tak. Bohužel AT mi ho zabilo. Že jsem tady si trošku zařeval, když jsem tu bitvu hrál. No a ta is zabila to AT. A není jediný, co mi zbývá IS3, v vodem mě na zásobník, to je brutální. I takhle, i tak, takový na HP se vypnu. Takže jsem si bez problémů nebyl. Goldík, jedna rána, druhá rána, třetí rána. Nebyl vůbec žádný problém. Takže bitva. Mko, high kalibr, válečník, půlové medaile, hlídka a zásadní přínos. Uh, dal jsem si teda šestku určitě, proto ten zásadňák, Měl jsem docela pěkný damage, ačkoliv s tímto strojem jde dát určitě mnohem víc poškození. Uh, tak se celkově nejednalo o vůbec špatnou bitvu. Takže pokud se vám to, toto video líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem. Rovněž uh, teďka tady kolem uh, jsou uh, Tři videa, na které se můžete podívat. Dvě z nich jsou recenze na předchozí tanky, konkrétně na pětku a šestku z této liny, a třetí video je podle vás, podle vašeho výběru. Hraničte tlačítko odebírat, pokud se vám líbí moje tvorba, chcete dále sledovat moje videa. Následně to budete a recenze na padestovku a pak devítky a desítky, které si, si myslím, že by vám mohly pomoct. Tak jo. Ještě jednou vám moc krát děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.